Co vás napadne, když se řekne Václav Havel? Václav Havel symbolizuje pojmy jako svoboda, demokracie, lidská práva. Václav Havel zemřel v poledne a několik hodin poté stáli na Václavském náměstí tisíce lidí a zapalovali svíčky. Ostatně jako vždycky ve zlomových okamžicích našich dějin, lidé si uvědomovali, že končí jedna důležitá éra. Od té doby pojmy jako svoboda, demokracie, volný trh, lidská práva, svobodné volby, Evropa bez hranic se staly běžnými součástmi našich životů. A jen málo kdo si uvědomuje, že právě pro tyto pojmy Václav Havel a jeho přátelé žili jako psanci, byli odsuzováni do vězení, byli expelováni na okraj společnosti, prostě jejich životy byly ničeny. A oni sami byli dehonestováni. Proto je Václav Havel symbolem těchto hodnot. Jaká je na něj vaše nejsilnější vzpomínka? Já jsem s Václavem Havlem prožil více než 10 let. Každý den více než 4 tisíce dní. Těch vzpomínek mám opravdu desetisí. Mnohé jsou smutné, mnohé jsou veselé, ale asi nesmazatelná je ta úplně první kdy jsem seděl ve své kanceláři v televizi. Rok po revoluci jsem nastoupil do tehdy ještě jediné televize a otevřeli se dveře a vstoupil Václav Havel. Chvilku jsme si povídali a pak řekl tu osudnou větu, která mě úplně změnila život. Pane Špačku, nechtěl byste se mnou spolupracovat? Vůbec jsem si nedokázal představit, co to obráší. Myslel jsem si na rok, na dva, na tři, dovoleb, ne. Trvalo to dlouhých deset let a byla to nejkrásnější léta mého života. Kdybyste s ním dnes mohl mluvit, co byste mu řekl? Řekl bych mu asi, pane prezidente, nevím, jestli to víte, ale my jsme bohužel nevyužili té šance, kterou jste naší zemi nabídl. Za vaši vlády byla naše republika zajímavou, byla atraktivní, udivovala celý svět, státi návštěvy si tady podávali dveře. Dnes nenajdeme politika, který by byl pro svět zajímavý. To, co jste založil, bohužel další generace politiků nedokázaly využít. Očekávali jsme, že tu vysoko posazenou laťku, že všichni se budou snažit překonat, nebo alespoň jí dosáhnout. Slova vaše tehdy inspirovala celý svět. Bohužel, dnes naše republika nepatří mezi premianty Evropy a nebo světa. My jsme očekávali, že našimi dalšími prezidenty už nebudou charismatické osobnosti, které bude milovat celý svět a budou respektovány na celé planetě. Ne, to se stává jenom za revolucí. Ale přesto jsme si mysleli, že přece jenom něco, z toho bohatství, které vy jste nashromáždil pro tuto zemi, zůstane zachováno. Zdá se, že se to trošku rozplývá, ale nebuďme pesimisty. Vidím, že mladá generace o vás hovoří s úctou a respektem, a to je velmi nadějné.